Je to 24. ale šustý. Tedy horký, štědrý den. A my jsme si připravili trošku jiný obsah, protože umíme i jiné věci. Dva dokonce je učíme. Třeba rychlý pohyb myší. Asi, že lunch meat je pochutina moderního věku, která je spjata z rychlých večeří, tábora, samozřejmě turistiky a kempování všeho druhu. My také, ale nedal nám to. A tak jsme začali pátrat o literatuře potom staročeské. A něco jsme přece jenom společně našli. Například Božena Němcová ve své babičce píše. Babičko! Zeptal se druhorozený Jan zvědavě po návratu ze školy. Co bude dnes k obědu? Jen se nech překvapit, chlapče. Smála se babička a pohladila chlapce po hlavě. Bude to snad lepenice. Kuba nebo jáhlová kaše? Hádal Jan? Ne. Proudila hlavou stařenka. Bude něco delikatesního. To si ještě nevím. Papičko, umřu zvědavostí. Prozrať mi to, prosím. Jemral Jan. No dobře, jeme. Řekla babička laskavě. Bude to lanční. Staročeský lanční. Jan to prosila hrada. A oba psi, Sultán a Fidl, se rozštěkali nadšení. Vidíme, že lunch meat nebyl už v 19. století žádnou novinkou. Tak musíme zapátrat mnohem starší českých dějinách. A dokonce úplně na začátku. Až u Jiráska ve starých pověstech českých. A Libušinku vedl poselstvo až do Stranic. To, jak všichni víte, je několik kilometrů jihozápadně od Ústí nad Labem. Když Přemysl Orav uviděl tolik lidí, tady jsou ty koně, ty lichokopitníci, poznal, kolik uhodil. Zapnul odpůr do pole a vidíte ten rychlý pohybní sedl na bělouše lunch meat.
to jídlo, které si pamatují z dětství, jak bylo těsně drahé? Zíhnul přemysl. Já už si ani nepamatuji, jak chutná. Ale to jídlo už není drahé, už je levné. Zvolala li to všechno. Levně bylo 23,50 na 18,90. A to je sleva 19,57%. To je to zaokrouhleně neuvěřitelných 20% a to se vyplatí. Je za 18,90 a možnost nákupu na zpátky.